Ale Cezare, víš co? Cezare, co děláš? Cezare, nemíř na mě tu pistolí, vole. Já jsem ti nic neudělal, Cezare, tak mi přestaň mířit. Hele, Cezare, poslouchej mě, teďka ti vysvětlím plán. Ty půjdeš se mnou vykrádat. Půjdeš se mnou přímo na benzínku, chápeš? A potom tam zůstaneme. Jak ne? Jak jako ne? Normálně pojedeme na tu benzínku a tam vezmeme rukojmího a vyděláme prachy. A nikdo tam z nás nezůstane, jo? Souhlasíš? Rozumíš tomu všechno? Všechno? Jo, to už jsi říkal, to jsi říkal, já vím, že jsem frér. Jo, musíme sehnat tady toho člověka, abychom to mohli udělat. A ještě bychom potřebovali auto rychlejší. Hele, nebo počkej, půjdeme opravit ještě auto. Hele, jdeme dovnitř. Pojď, Cezare. Dělej, Cezare. Ruce nahoru, dělej všichni. Všichni ruce nahoru, dělej. Dělej. Všichni ruce nahoru. Tyhle to je opice. Cezare. Cezare, pohlídej, jo? Jau, Cezare, jo. Hele, takže vy frajeři, jo? Teďka si vás tady prohlídnu, Cezare, hlídej je. Kurva, když jsem teď přiletěl do města, poprvé. Tak to už je tvoje chyba, nech ty ruce nahoře. Mám vrtat, máme za to zalevou, ne? No, já nevím, kdo je Mak, no, jak se jmenujete? Ale pojď sem ty teďka, no, a zvedni ruce. A zvedni ruce prostě, já si tě prohledám. Dělej, běžte si tam kleknout, směrem ke zdi. Ne, do prdele. Cezare, vole, oni nám otáhli auto. No. Co uděláme teďka, Cezare? Cezare, vole, vymyslete to nějak. Co teďka uděláme, Cezare, když nám otáhli auto? Proč mi dáváš to pití, ty vole, já si tě ptám, co uděláme, když nám otáhli auto, kurva? To si strč do prdele, vole. Hej, ty si jako vážně tady, vole, teďka otevíráš, vole, bankovní účet, děláš si ze mě prdel. Fuck this shit, I'm out, no thanks, don't mind me. Hej, Cezare, hej, mluvím na tebe. Ty jako chodíš, vole, teďka do toho, jo, do bankomatu. No jasně, máš no, účet. 24/7. Já jsem tě viděl, jak jsi tam dal tu kartu. Cezare, hlavně nemíř na mě, vole. Jak jsi to učil, vole, míř na ty dva. Jo, to je ono. Ne, Cezare, nestřílej, ty vole, dej mi to zpátky, dělej. Ty vole, Cezare, tady to nesmíš dělat. Cezare, kurva, ještě tady někoho zastřelíš, ty magore. Cezare, je to v piči. My nemáme, vole, odvoz. Drž hubu. Drž kurva hubu, ty nemáš nárok vůbec mluvit, ty vole. Ale Cezare, budeš muset popravit. Počkej, Cezare, budeme muset odejít, jo? Hele, odejdeme, jo, Cezare, jdeme pryč. Tady to, vole, oni tady asi nepřijdou policajti ani, jo? Dobře, tak pojdeme. Co děláte prdel, chlapane? Co za to? To si kurva nedělám, vole, zalez dovnitř, ty zmrde, dělej hned. Ruce na hlavu. Hlavně v pohodě, hlavně ruce, v pohodě. Drž hubu! Cezare, kde seš, vole? Cezare, vole, chytni, drž ho. Hele, já to jdu zkusit. Cezare, hlídej. Ne, Cezare, měl jsi ho hlídat, ty vole, nepomodat. Do prdele, on sem přijel někdo další, do prdele, Cezare, vole, co teď máme dělat, vole, do prdele, Cezare, ruce nahoru, dělej, ruce nahoru, dělej, zalej dovnitř, dělej, okamžitě, běž ne dovnitř, ah, pane bože, klekni si, Cezare, co jsi to udělal, kurva, Cezare, hlídej to druhýho. Cezare, ty vole, já ti říkám, že ho pohlídáš a ty ho tady poboráš. Cezare, co tady vyšiluješ zase, nech toho. Hej, potřebujeme rychlou zdravotnickou pomoc, ale okamžitou, tady pán je poboranej. A já bych mu potřeboval pomoc, prosím. Běžte ho zachránit. Co udělal? Já jsem mu nic neudělal. On už tady byl takhle poboranej. Já nevím, kdo ho poboral, my jsme tady nebyli, nikdo ho poboral. Ne, Cezare, kam běžíš? Nech toho. Cezare! Hele, nech tu opici bejt! Ne, nech jí! Cezare, pojď dovnitř, dělej! Cezare, pojď dovnitř! Cezare, k noze! Hele, Cezare, teďka odjedeme. Ty tady pána, hlavně, mu nic nedělej. A odjedeme tím autem. Cezare, hlavně mu nic nedělej, pojedeme pryč. Cezare, hlavně mu nic nedělej. Tak, my teďka si vezmeme jeho, ten si klikne takhle sem a no, my odjedeme. Tak já stáhnu jednotky, okej? Vyběžte, no, přesně, stáhněte ty jednotky. A Cezare,
My odejdeme. Cezare. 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 Pak jenom MSK, jo, tam nahoře, to se nalekni tam svoje MSK, si třeba toho pána, co tady bylo. Dobře, dobře. Ale tak pojď. Tak co, co to víte? No, my chceme vít, okay. Pojď, pojď tady, pojď okay, mezi okay. Nás, pojď. Tady si klekni, hned za dveře. A my odjíždíme. Odjíždí z obchodu. Odjíždí z obchodu. No, Cezare, jsme v hajzlu. Cezare, ty žereš banán, kurva, když nás nájení policajti, děláš si ze mě prdel. Jo. Cezare, tady to není skurvený Mario Kart, vole. Dělej, pošli tam nějakou bombu. To je ono, Cezare, jen tam pošli nějaký dárečky. Oh. Proč šerif a ruce na lavu, ruce na lavu. Ruce na lavu, všechny. Ruce na střechu odzda, dělej. My teďka musíme jít pryč, Cezare. Pojď, jdeme ven. A zůstaň. Zádej ke mně. Běžte po tý apici, dělejte, běžte po tý. Tak, zádej ke mně. Černou kozidlou, černou kozidlou. Černou kozidlou. Černou kozidlou. Ruce, kde je Cezar? Už je bezpečí, nebojte se. Utekl? Proč nevylezl na strom, ty vole? Proč nevylezl na strom? Možná to, to proto se já přijal odchod, proto... Ne, ne, Cezare! Cezare! Jaká o Cezare možná. Vy jste takový zrůdy, zastřelit v opici. Zastřelit v opici, která nikomu nic neudělala, vy zrůdy. Jste bestie. Ale můžete mi připoutat, když tady jedete jak magoři aspoň. Já se trošku jako bojím. Já myslím, já jsem profi řidič, šéfe, nikdy jsem neboral. Ne, pane, to nebojte se, to je jako to bez bolc. Tak co, šéfe, znáte to tady? Ne. Už jste tady ještě, nebo vůbec? Ne, ještě nikdy. Že v FCC sundáme si tu masku, co máte na sobě, jo? Odpoutám vás. Jo. Četony, něco, něco, ID kartu si vezmu, jo? Jo, vemte si. Šperháky. Tak a pojďte tady, Karel, já vás odpoutám. Šup. Kde je odchytovka?